Čo, Vojto? No to když jsem dostal. U Štěpána. Čo, Vojto, pěkně. Pojďte blíž, ať slyšíte, já nebudu řvát. Okay. Kuba, pojďte blíž. Slyšíme všichni? Jo. Pojedeme teďka jiným autobusem, takže se budete držet všichni skupiny. Se chovat v klidu, žádný řvaní, hulákání, chytrá neřve, nevřeští, jasný. A držíte se, lídáte si svý věci, jo? Ať někde něco nenecháte, nějaký foťáky, batohy. Jdeme jiným autobusem, Vojto, teď to říkám. Teďka přestupíme do jiného, jo? Jo? Dávejte pozor, poslouchejte výklad. Jo, v autobuse si to můžete nechat. Poslouchejte výklad, ať se co nejvíc dovíte. Každý se s někým drží, jo? Nikdo není nikde sám. Nech mě, ty! Ta pohlídka proběhne tak, že teď krátce si něco řekne do ekráně, potom si promítneme film, 18 minut, kde první část filmu se věnuje všeobecně, výstavbě ekráně a druhá část filmu je o vnější ekráně, tak když budete dávat pozor, tak se tam všechno dozvíte. Pokud se nedozvíte, tak můžeme po skončení filmu chvílečku diskutovat, pokud budete mít dotazy, co budu vědět, vám odpovím. Takže můžete podívat, informační centrum po levé ruce, tam na těch panelech můžete získat informace o ČEZu, jsou tam vyznačené elektrárny, dneska na fázi 5 plus 6, takže tam se můžete podívat, jsou tam ty obrázky nějakých zahraničních přepálacích elektráren, pak jsou tady obrázky holy dlouhé stráně, když tam ještě na nádrž nebyla a potom nádrží, takže se mi to jak to vypadalo. A po pravé ruce ty panely se mi to nebylo, tam jsou obrázky z výstavby elektrárny, přiblíží vám to některé pojmy, když vám řeknu, že tady ta modrá čára je ocelová roura přivaděč, který je průměr 3,6 metrů, a když se pojedná ten vlány, tak se nám to vybaví lépe, jak to vypadalo ty 3,6 metrů na roura. Tak teda můžete potom podívat. Takže až to tady ukončíme, půjdeme se podívat do podzemí, do elektrárny. Tady ten problém je, že sám se z batohy nesmí, takže doma takový nějaký ten větší batoh, tak se ho odloží pak v autobuse. Ale cennosti a fotoaparáty si vemte, protože i tady a v průběhu celé exkurze můžete fotit to, co se vám líbí. Jenom prosím vám, děti, neutíkejte dopředu, vždycky počkejte, až vám někdo řekne, kam máte jít a co máte dělat. Takže tak to nějak bude. Takže půjdeme do podzemí. Tunel. V prostředku tunelu na té cestě je žlutá čára. Budeme od té žluté čáry vpravo, aby ta levá polovina tunelu zůstala volná, protože elektrárna je v odstávce, motorbusů, které pohybují se tady zaměstnanci dodavatelských firem, pojíždí tam i technika, tak aby jsme nezavazeli, aby jsme nechali tu jednu polovinu vozovky volnou. Prohlídneme si podzemí, dostaneme se na toto podlaží, to zůstane pro nás zavřeno, takže se podíváme tady, je tam výkres, řekneme si u výkresu, jak vypadá soustroj, něco si řekneme, vyklidíme se, vrátíme se před vstup do podzemí, tam bude čekat autobus, sedneme do autobusu, pojedeme se podívat na dolní nádrž a posledně 11 km sem na dolní nádrž, kde vidíte, jak to vypadá, tady je kamera z dolní nádrže, tady na této komunikaci, tady na koruně hráze, se budeme pohybovat. Prosím vás, držíme se tam maximálně 25 minut, podle toho, jak nám jde čas. Nikdo se nebude pouštět do kola, aby to oběhl, protože nám to potřebuje 3/4 hodiny a to byste nestihli. No, protože potom do 2 hodiny zase jde další exkurze. Uvidíme, jak to půjde, kolik nám po času to jde, jak to půjde. To vás bude zajímat a nebude zajímat. Takže až si prohlídneme hlavně nádrž, sjedeme do koutu a rozloučíme se, jak budeme každý další svou cestou. Takže tak by měla vypadat exkurze, kterou dneska absolvujete. Exkurzi zajišťuje společnost K3 Sport, Olomouc, to je firma, která vlastní a provozuje areál Kouty, kde jste čekali, kupili jste si jízdenky, lístečky. Ten areál Kouty, to je středisko zábavy a sportu, v zimě největší lyžařské středisko tady v Jeseníkách,
6000 lánovka dlouhá 2 km, převýšení 10 metrů, 4 sjezdovky a nejdelší 2,5 km. Jinak lépe zase to slouží bikerům, cyklistům, vypořádají se tady různé závody v místnosti republiky. Dá se tady půjčit kolo, bežka, kolo, vybrat si trať, kterou chcete sjet. Je hodně lánovkou na hodní stanici, teda lánovkou na hodní stanici, od tam je to 4,5 km na hodní nádrž. Alebo se dá potom sjet po té komunikaci, po které budeme dolů, alebo kdo je závodník, tak může si vybrat závodní trať. Ale my jsme tady na elektrárně, která patří společnosti ČES, provozuje ČES. Proto jsem vám říkal, že informace od ČES jsou tam. Vy jste ČES znáte všichni, je to významná firma v České republice. Co se týče elektřiny, je to největší výrobce elektrické energie. Vyrábí asi 70% celkové výroby. Dodavatel je ale není monopolní, protože zajišťuje pouze 40 až 45%. ČES vlastní spoustu elektráren, tam můžete právě vidět, kde se jaká nachází. Mimo jiné je to, jsou to dvě jaderné elektrárny, jedna z tepelných, 33 vodních, spoustu fotovoltaických a větrných elektráren. Ale nás zajímají ty vodní elektrárny, protože my se nacházíme na jedné z těch 35. A pamatujte si, že to je největší, nejvýkonnější vodní elektrárna v České republice. Tato elektrárna má výkon 650 MW, porovnáme-li to s Temelinem, Temelin má 2000 MW. Takže tato elektrárna se svým výkonem vyrovná jedné třetině jaderné elektrárny Temelin. Vltavská kaskáda, to jsou elektrárny na Vltavě, o kterých bude tady řeč ve filmu, když sečteme jejich výkon, dají dohromady 750 MW. Takže 650 MW do elektrárny se téměř vyrovnají celé Vltavské kaskády. Takže největší, nejvýkonnější vodní elektrárna v České republice. Tato elektrárna má největší spán vody na turbínu v České republice. To znamená, že výškový rozdíl mezi turbinama a horní nádrží je více jak 500 metrů, takže z toho vychází, že tlaky tady před turbinama se pohybují od 5 do 7 megapaskalů, pro starší 50 až 70 atmosfér. Takže vysokotlaká elektrárna. No? Třetí takový nej, která má tato elektrárna, je to, že má největší reverzní turbosoustroj, který je největší v České republice, největší v Evropě a patří mezi největší na světě. To reverzní turbosoustroj má výkon 325 MW. Jsou tady dvě, takže dohromady 650 MW. Reverzní soustroj znamená, že ta turbina pracuje ve dvou režimech. Když na turbinu pouštíme vodu, zhodně na to, že turbina se roztočí, v tomto případě doleva, roztočí motor, generátor, nařízení společné a vyrábíme elektrickou energii. Opačně, když ten motor, generátor použijeme jako motor, budeme ho napájet ze soustavy a točit turbinu opačně, doprava, turbina bude pracovat jako čerpadlo. No, takže je to turbina, čerpadlo v jednom stroji. Unikátní teda odměnáme, že to je jedno z největších na světě a zajímavý tím, že celý to bylo vyrobeno v České republice. ČKD Blansko, turbiny, Škoda Plzeň, motorgenerátory, 22 kV rozběhový motory a unikátní blokový třífázový transformátor. Tady jsou blokový třífázový transformátory, jinde jinak bývají na elektrárnách jednofázové. Takže je to elektrárna, ale která nemá za úkol dodávat miliony vaty do soustavy. Tento elektrárna má za úkol své speciální úkoly, to se dozvíte ve filmu, já vám je taky řeknu, speciální úkoly, které pomáhají udržet elektrizační soustavu provozu schopném stavu. No. Vyrovnává tento elektrárna, řeší problémy, které vznikají rozdíly mezi spotřebou a výrobou. Takže elektrárna plní tři funkce elektrizační soustavy. Je to funkce statická, která spočívá v tom, že v době přebytku, který nastává hlavně v noci, když se povypíná většina spotřebičů, ale elektrárna vydá vypadá stejně, vzniká přebytek elektrické energie, je třeba s tím něco udělat. Tak tato elektrárna využije tento laciný přebytek elektrické energie v soustavě k tomu, aby z toho nádrže se vyčerpala voda do horní a tady se schová ta energie v podobě zásoby té vody, jako bychom nabili obrovskou baterii. Potom během dopoledne nebo odpoledne, kdy je nedostatek elektrické energie, jsou odběratelské špičky a je drahá elektřina, tak se pouští voda přes turbíny a vyrábí se drahá špičková energie. Druhá funkce této elektrárny spočívá v tom, ta je dynamická, spočívá v tom, že elektrárna vyrábí regulační výkon a podílí se na řízení frekvence v soustavě a hlavně tvoří funkci výkonové rezervy tím, že tady drží obrovské množství výkonu schovaného v podobě té vody. A v případě nenadálého výpadku
když vypadne blok, nejde v Temelíně, ale ho přestane poutat vítr, nebo svítí sluníčko, tak se stále ty výkony jsou stavit a ta elektrárna je schopna okamžitě tento výkon tak dodat. Když jsem řekl okamžitě, elektrárna je schopna být přifázovaná na plném výkonu do 100 vteřin. Do 100 vteřin je to roztočený, je to schopno dodávat ten obrovský výkon 650 MW. Pokud by byla plná nádrž vody, to je 27 milionů kubíků, a obě soustroje byly provozu schopné, nebyla by porucha ani zavedená stávka, tak ten obrovský výkon, než se spotřebuje tady 2,5 milionů kubíků, co se může spotřebovat, a než to spotřebujeme, tak ten výkon by byla schopná do soustavy dodávat ten než 5,5 hodiny. Vyčerpat vody nahoru, potom zpátky, trvalo obou turbinám, těch 2,5 milionů kubíků, 7 hodin čerpat. Ale elektrárna tak to nepracuje, ta pracuje vyhražení, řekněme si po tom poskoučení filmu. Zajímavá ještě tady na této elektrárně je taky to, že je chráněné krajinné oblasti postavená, to znamená, je to ta stavba přizpůsobená, co se dalo, je umístěno v podzemí, jak vidíte tady na schémách. Elektrárna samotná, tam je vezvětšení jezitku, byla umístěna v kaverně. Kaverna říkáme místo, které má vyhražené do skály. Ta kaverna byla vyražena o rozměrech skoro 90 metrů na délku, 25 metrů na šířku a 50 metrů na výšku. 50 metrů, zhruba 20 metrů schodů vypadá. Uvidíme, budeme tady na tomto podlaží, uvidíme, jak je velost metrů. Takže to je umístěna elektrárna. Vedle pak je kaverna menší, tam se zastavíme, kdy bude obročovat tunelky, jsme tam koně, vysvětlíme si proč. Je kaverna transformátoru, ta je trošku menší, ale je taky ústí odměrozměry, je dlouhá 120 metrů, široká 16, vysoká 21, takže jaký to zvyká. Elektrárna má dvě nádrže, protože je to přečerpávací elektrárna, tak se přečerpává voda, jak jsem říkal, z dolní do horní, opačně se pouští do toho hlavy do dolní. Ta dolní nádrže na říce divoká desná, podle které jsme jeli, ještě kolem ní pojedeme, hráz je přírodní z materiálu místního, byl použít materiál, který se vydobil při ražení těch prostorů pod zemí, ale ještě to nestačilo, tak se tady na kousek nad nás začít asi 2 km rozebral jeden kopec. Takže ta hráz je vysoká 56 metrů, dlouhá 306 metrů a zadržuje 3,4 milionů kubíků vody. 3,4 milionů kubíků vody je průtočná, to je to taková vyrovnávací nádrž, když kubí vody se prostor přibrzdí, když je má moc vody, tak se odpouští. To, co přiteče, se musí odpouštět, pracuje se tady pořád ve stejný množství vody. Takže 3,4 milionů kubíků, když je to plné, když se vyčerpá použitelné množství nahoru, sklesne voda o 22 metrů, tady 22 metrů přibude. Horní nádrž tady nahoře v nové stráně, odtud název elektrárny, byla udělána tak, tam se pak můžete podívat, že se vrše kopce, asi 3 metry odtěžil, vystřílela se, vyhloubila se nádrž a veškerý ten materiál se použil na násob hrády. Ta hráz je vysoká 28 metrů, je tam maximálně 2,7 milionů kubíků vody a hloubka 26 metrů, když je plná, tam když je plná, tak je hloubka 52 metrů. Koruna hráze tady je na plotě 1350 metrů nad mořem, takže je o 41 metrů na výš, je kousek dál, uvidíme ho. Takže 1350 metrů budeme, když budeme chodit po té koruně hráze. Hráza se z toho místního materiálu, návodní strana jsou těch hrázy opatřená sladobetonovou izolací, návodní návětelná strana je ozelená, uvidíte, jak to je příhoda, přírodní faktura. Takže zhruba takto, potom si řekneme něco o dolní nádrži a autobus se pojedeme, tak můžeme říct něco o hodní nádrži. Ta technologie je hodní nádrži, u toho domečku zastavíme, já se vám tam ukázal, je tam i občerstvení, můžete si tam koupit něco na jídlo nebo na lidi. Jsou tam ty záchody, abyste nemuseli dělat na snočky, takže se tam chvílečku držíme. Ovšem, ale nebude to určitě na to obcházení, protože to je návrhová. Takže já vám teď pustím film, dáme to pozor, tam se všechno rozbíte, po filmu můžeme odpovědět, co tam nebude. Oběžný kolo turbíny, který bylo loňském roce vymontováno z turbosoustroji číslo 1, nahrazeno novým. Stejných rozměrů, stejného tvaru, pouze o dvě lopatky má víc, toto má 7 lopatek, to nové má 9 lopatek. To oběžné kolo je umístěno na řídeli, napevno připevněno, točí se rychlostí 428,6 otáček za minutu, protože motor generátor je 14-polový synchronní stroj.
Toto kolo má průměr 34,5 metru a váží 36 tun. Je to nerez ocel, chromniklová. Tak to vypadá po 16 letech provozu. Tímto kolem mohla turbosoustroj pracovat v rozmezí od 160 do 325 MW. S tím novým může pracovat ještě od 0 do 80 MW. Takže větší využitelnost, možnost řešení těch kolů. Mezi těma lopatkama proběhne při výrobě na plný výkon při turbinovém provozu 68,5 kubických metrů vody za vteřinu. Jo, 68,5 kubíků tím proběhne za vteřinu. A při čerpání to vytlačí 54 kubíků za vteřinu. 54 tun za vteřinu proběhne tím kolem. Jo? A proto je tam ten rozdíl mezi spotřebováním té vody a vyčerpáním nahoru o té hodinu a půl. Jo? Protože s tím, že čerpadlo nejde regulovat, to tlačí pořád 54 kubíků a turbina jde regulovat, protože kolem tohoto oběžného kola je rozvaděcí kolo, kde jsou stavitelné lopatky, kterými se reguluje průtok vody turbinou a tím i její výkon. Takže se u toho vypojďte, podívejte se, šáhněte si na to, nezhoďte to, ale prosím vás, a budeme. Tady není vidět, jaké skále se to dělalo, protože už je to zabetonovaný, odvodněný, vymalovaný jak v galerii. Tady je tunel, do kterého nakoukne kousiček a ten je tak, jak zůstal po tom vylomení. Je to jenom ošetřený špricem a barvou. Takže uvidíte, v jaké skále se to dělalo. Můžete si to vypočít a půjdete dál. Tak tady se nám ten komunikační tunel rozvojuje, jak vidíte, jeden vede doleva, jak jsem vám říkal, tam infrační centrum, že se tady nastavíme. Všimli jste si jistě, že tady vedou koleje. Od začátku tunelu jsou koleje. Proč jsou tady ty koleje? Protože po koleji se zaváželi tady na toho, kabelní transformátory na kolejovým podvozku. A stojí na tom podvozku pořád, kdyby bylo potřeba ho vyvízt k opravě, tak se ty koleje vypucují a transformátor se vytlačí ven. Protože jeho přepravní váha, to znamená prázdný transformátor, váží 250 tun. 50 tun je tam oleje, plus to kladící zařízení kolem dokola, to je 334 tun, to celkem váží. Takže by to nikdo tam nenaložil, tak proto jsou tady ty koleje, aby to potřeba vyvízt ven, tak se dalo to vyvízt. Teď to pojďme do... 20 metrů na šířku a od toho nejvyššího bodu až tam dole 50 metrů. My stojíme tady v montážní části, všimněte si těch míst vyznačených. To není pro další turbíny, to jsou místa, kde byly odloženy součásti před montáží. V případě demontáže by se zase ty místa využily, protože jsou vystuženy, aby se to nepropadlo stropem. Jo? Demontáže a demontáže jsou tady dva mostové řády, jeden je nad náma, druhý je tam vzadu. Každý má nosnost 250 tun. Ale protože když se montoval stator nebo rotor, ten váží každý 400 tun, tak aby ho mohli zvednout, tak tam vzadu úzdy je takový žlutý rameno, je vidět kousek. To se pověsí místo háku, přáhnou se ty jeřáby, pak mohou zvedat 400, 450 tun, protože 50 tun váží to rameno. Jo? My se nacházíme, když se podíváte tam na ten výkres, tak vidíte tam tu horní podlahu a z ní vyčnívá takové obdélník.
Tak ten obdélník není nic jiného než tady ty žluto-červený asynchronní elektromotory, takzvaný poniomotory, který roztáčí soustrojí do čerpadlového provozu. My stojíme na té podlaze vedlení až dolů pod turbínu, až dolů pod turbínu je 20 metrů rozdíl. Jo? Tak vidíte, tam je tam i nakreslen človíček měřítku k tomu soustroji. Ta hřídel společná je dlouhá 22 metrů. 22 metrů a průměr má 1 a 10 cm. Pochopitelně není z jednoho kusu, jak vidíte, je to spojované v několika místech. Od vrchu, když se díváme, rozběhový motor, to je 10,5 kW motor, výkon 25 MW, 25 milionů watů. Tento musí roztočit do čerpadla, protože se nedá napojit motor-generátor napřímo, protože když čerpá nahoru, tak má příkon 312 milionů watů, 312 MW. Tak se to roztáčí tím pomocným motorem. Od vrchu vidíme ten rozběhový motor, pak je rozpěrná hvězda, kde je jedno radiální ložisko, pak je fialový motorgenerátor, pod tím je druhý ložisko, pak je takový závěsný ložisko axiální, který je opřený o výko turbíny a nese celou váhu točivé části soustrojí. A ta točivá část soustrojí váží 630 tun, běhá potom jednom ložisku. Pak je nad turbínou ještě jedno radiální ložisko a pak je samotná turbína a v ní je to oběžné kolo 4,5 metru. Pak kolem něho je 22,5 metrový kolo rozvaděcí a pak je spirála. To, co tam vidíte, ty dva, ten řez, silnější otvor a slabší otvor, to je spirála turbiny, připomíná šneči buďku. Ložiska jsou tam, jak jsem říkal, tři radiální, jedno axiální. Ložiska jsou kluzná, cínová kompozice v olejové lázni, takže to běhá po olejovém filmu. Házivost 50 mikrometrů. Do těch radiálních ložisek olej nateče sám, není problém, a do toho axiálního se musí vysokým tlakem před rozjezdem soustrojí, ať už do turbíny nebo do čerpadla, stříknout vysokým tlakem olej. Ono se to těch 630 tun trošičku nazvedne o nějaký mikrony, pak už to bere ten olej samo. No. Rozjíždí se to tak, že před vstupem do turbíny je obrovský kulový závěr, viděli jste ho ve filmu, ovládaný takovýma dvouma pístama. Do těch pístů se nepoužívá ovládání olej, ale tlaková voda z těch přivaděčů. Těch 50 atmosfér se použije na otevření nebo zavření toho kužele. Jakmile se voda dostane do turbíny, turbína roztočí oběžný kolo, to roztočí na společné řízení motorgenerátor, ten začne vyrábět proud o napětí 22 kV. Tady je 22 kV generátor, protože je to zároveň motor. Těch 22 kV se převede tam, kde byly ty koleje k transformátoru, tam se to transformuje na 420 kV. Vyvede se to ven na zapouzenou rozvodnu, která je pod hrází, ten zelený domeček, co jste tam viděli, a od tam dokáží kola. Ten start trvá do 2 minut, to 100 vteřin to potřebuje. Když se chce čerpat, je to složitější, musí se přefázovat motorgenerátor, aby se točil obráceně. Tlačeným vzduchem, tam jsme byli v tom tunelu, na konci jsou kompresory, které by měly být stlačený vzduch. Tlačeným vzduchem se stlačí voda z turbíny pod turbinu, protože turbina je pořád zavodněná. Ona je níž, jak dolní nádrž, jo? Asi o 50 až 70 metrů podle výšky hladiny. Takže ta voda natéká samospálně na turbínu při čerpání. Takže vytlačí voda pod turbínu, aby byla prázdná, pak se pomocí rozběhového motoru, který se spouští odporovým spouštěčem, kapalinovým, roztočí soustrojí. Až se dostane do synchronního otáčení, tak se to povypíná, přifázuje, vypustí vzduch, voda se vrátí do turbíny a začne tlačit těch 54 kubíků nahoru. Celý ten start do čerpadla trvá do 6 minut. 6 minut na to má vyskočit, aby byla startovat. Všimli jste si, že jsem rožnul okna, světla za oknama, které mají imitovat venkovní osvětlení, abychom si připadli, že jsme venku v hale, proniká sem denní světlo, nikoliv, že jsme v podzemí a nad náma je 160 metrů skála. Vidíte, že jsem mám malůvkama, to mám mozaikama a plastikama to tady vytvářím a ty okna takový dojem, že si člověk ani neuvědomí, že je tak hluboko v podzemí. No, takže to je tady právě všechno, zase ukázání můžeme jít na autobusu. Která je nadmořské výšce 824 metrů nad mořem. Horní nádrž má korunu hráze 1350 nad mořem, tak si odpočítejte ten rozdíl. Tato hráz je vysoká 56 metrů, když je plná vody jako teď, tak je tady hloubka 52 metrů.
Ta betonová stavba, co vykukuje na hladinu, ta má výšku 57 metrů. Je to sdružený objekt. Sdružený objekt, to znamená, jsou tam vyvedeny odpadní tunely z elektrárny. U dna jsou základové výpustě a ta malá vodní elektrárna, kterou tam se odpouští voda, která přitéká, jo? Protože tady může být se měnit stav vody pouze z horní nádrže. Tak do tohoto stavu, jak je teď, je tady 3,4 milionů kubíků a hloubka 52 metrů, se to napouštělo 11 měsíců. 11 měsíců z té říčky, kolem které jsme jeli, a to proto, že jednak se musel zachovat, ty závržení nechoďte prostě, jo? Jednak se musel zachovat život pod nádrží, takže se muselo něco propouštět, a jednak byl stanoven harmonogram zvedání hladiny tak, aby se ta hráz postupně zatěžovala, aby se sformovala, usadila, a provádělo se spousta měření. Jsou tam výškoměrné krabice, průsaky, pohyb hrázy, deformace, všechno se měřilo spodní vody tak, aby nedošlo k havárii. Až po 11 měsíci, když se to naplnilo do tohoto stavu, tak potom pomocí vysokotlakých důlních čerpadel ze Sigmy Lutín se začalo čerpat voda do horní nádrže přes přivaděče, aby se načerpalo dostatečné množství vody na vyzkoušení turbíny. Ty čerpadla jsou pořád funkční, v případě, že se vypustí ty přivaděče do prázdna, tak se nedá pustit turbína do prázdných přivaděčů, ale musí se naplnit vodou až nahoru, pak teprve se dá pustit turbína. Tak v současné době se čerpá nahoru těma čerpadlama, protože byly vypuštěny přivaděče a bude se rozjíždět turbosoustroj číslo 1, který se napřed musí pustit do turbíny, aby se nahřálo, a pak teprve se dá použít jako čerpadlo. Takže proto je tam jenom trocha vody. Když se tady odsud vyčerpá použitelné množství nahoru, tak klesne hladina o 22 metrů tady, a z těch 822 kvóty na kvótu 800 a nahoře v horní nádrži 22 metrů přibude. Jo? A tak zase, kdyby se vypustilo všechno, tak by se ta hladina pohybovala v těch 22 metrech. To je tak zhruba k té vodě všecko, má to 16 hektarů, je tady 3,4 milionů kubíků, ničím se to nečistí, jsou tam jenom hrubý česla. Vždycky, kdykoliv tady zůstane minimální hladina, tak je tady 30 metrů hloubka. Tak ty vtokové objekty jsou někde uprostřed té hladiny, tak v těch 15 metrech, takže ani ze dna, ani z vrchu žádný splavení nemerou. I v zimě ledy plavou po hladině, kry rozlámaný, a elektrárna pracuje pod těma hladin, pod tou ledy. Prosím vás, tady se můžete podívat, ale to se nám to závodí. Podívejte se do elektrárny, běžte tam kousek dál. Podívejte se do areálu elektrárny, jak si to příroda krásně schovala. Kdyby tady nebyly ty dráty toho venkovního vedení, tak bychom to skoro ani nenašli. Pod těma dráty končí v té zapouzřené rozvodně. Zapouzřená rozvodna 400 kV, zapouzřená znamená, že přístroje jsou v pouzdrech naplněny plynem, kde dochází k zášení oblouku. Vidíš to? Už jsem to neuhlídá. Mě zastaví někdo, se přitlačil na vola. Dispečer už tam má ruky na vrchu a křičí. Končí v té zapouzřené rozvodně, jak jsem říkal, zapouzřená, přístroje jsou v pouzdrech naplněny plynem, tam dochází k zhášení oblouku, takže to může být takto zmenšené. Je to jedna z mála dodávek ze zahraničí, toto je od německé firmy AEG. Od ní potom vysokonapěťový kabelí k transformátorům, ty to dali Francouzi, jinak všecko výroba českých firm a dodávky. Kromě toho asfaltu, ten asfalt je přírodní z Albánie, jo? Protože je šetrný k životnímu prostředí a vydrží větší teploty. Když se podíváte za tu zapouzřenou rozvodnu, když pojedete tam s těm schůdkům, podíváte se na tu zapouzřenou rozvodnu, je vstup do podzemí, kterým jsme my šli. Prodlužte si tu cestu 300 metrů pod ten kopec a uvidíte, kolik nad náma bylo skály. Jo? Takže nastoupíme do autobusu, horní nádrž je ve směru hráze, tam za tím kopcem, pojedeme tady odsud, je to 11 km. Tak studniční teplota pořád. Kolik? 8, 10 stupňů. Já vím, že tenkrát tam ten inženýr říkal, že se i stalo, že se tam někdo pokoušel koupat tam nahoře, že tam zůstali jen podle. Ne. To bylo úplně jinak. Ten pán šel kolem ten břehu, tam, kde neměl chodit, a bota mu tam spadla. Jo, bota mu tam spadla. A on pro tu botu skočil. Aha. A už nevyplaval. No. Vyplaval, až za 3 dny ho našli potápěči. A měl tu botu v ruce. Takže pro botu si skočil, ale tu studenou vodu nevzpůsobil. No. Já musím jako super, to je vysíláčka batuce.
Drží. No jo, on to má fakt... Co si to drží? To tam tak to je dál. Precízní. Jo, to tam asi někdo. Ty boj, on se zabil. To vypadá divně, víte, že to je jaký. Teď ještě to nevypadá divně. Teď to bude vypadat divně.
Kdo dál letí? Tak jedem! To není můj. Ale je. Jež bráko! Vidím Matyáše. Když budeš na tý poceru, tak zase bude odměna. A vrbu. No pojď, pojď. Páku dopředu. Zatáčce nebo už tady, aby byli vidět? Jak chceš, můžeš si to přiblížit. To je Dan Krivčík. Dan Krivčík blbouhne, žádná holka. A to je palet. Taky si myslím. Bože, to je rychlost, to je hrozný, to se mě. To je tak zábratné, to je tak zábratné. Ten kamery! Další! Uj, bože! Blbě! Jáši, dělá ještě. Tohle je nějaká holka. Švorcka. Jo, nevím, já toho vylec normálně. To máš nějaký velký zoom, ne? 640x. Ježiš, ty jenom za sebou. To se nesmíš potit, víš. Oh, to není naprava. Švorcovi se to nelíbí. Jo, tam je tady naprava. To jsou ženský. To jsou holky, no. Denisa.
Denny za to neubrzdila. A za ní jde Čárka. A zas to do ní narvala. A zas. Já bych ho říkala, ale už to zahraží. A teď to rozjeď. Šmere, jak jsi tam zasekla. Musíš pořádně. Brzdí, brzdí, tady máš, brzdí. Ale... Čárka jede. No jo, Jenny se byla prvá. No, kdo by si to taky užíval, že nejsou v zádech. Pan učitel Švejda jde do akce. Čest, jak se vede? Dobře. Hej, ale hej, ty máme taky, máme na hůl.
Je tak klivo, právě jsem pokřtil záchod. Ježku, vykoukni! Vykoukni! Ježku! Ježku! Já to dám jiný doprovod, jo? Do filmu. Ne, baladu ne, to je pořád. Jak nám zdá, jo? Ne, vyber nějakou písničku.